Vážení a milí hráči deskových her, pojďme si spolu zahrát a přitom se také naučit hrát Arkham Horror karetní hra. Je to kooperativní záležitost pro jednoho až čtyři hráče, kteří by si na jednu partii měli vyhradit plus minus slabší hodinku času a do češtiny nám tuto hru od Fantasy Flight Games vydává Blackfire. Než se pustíme do samotného ukázkového hraní, tak drobný úvod. Co je to karetní hra? Jistě jste si všimli, že u nás v češtině díky péči vydavatelství Blackfire už vyšlo spoustu her, které tady mají nápis Arkham Horror, nebo Eldritch Horror, nebo Panství hrůzy. Všechno to jsou hry, které zpracovávají svět, který je inspirován dílem Howarda Phillipse Lovecrafta. A na těchto těch hrách je fascinující, jak stejné téma s stejným vizuálním zpracováním dokáží ti tvůrci zpracovat vždycky různým a originálním způsobem. A platí to i pro karetní hru. Čili nečekejte od ní, že byste dostali velký herní plán na tom deskovku, kterou si rozbalíte a začnete hrát. Od toho je tady Arkham Horror 3. edice, která vynikajícím způsobem dokáže vyprávět příběh a hrát deskovku. Co se týče karetní hry, tak je to hra, která dokáže také vyprávět skvělý příběh, který vy prožíváte a zakrátko si také ukážeme jak, ale máte na ruce karty a máte na ruce karty, které jste si do toho balíčku sami vložili, takže vlastně jdete do boje pouze se svým vlastním arzenálem a následně se budete bojovat s nepředstavitelnými hrůzami. První scénář, který zde budeme hrát, a to scénář shromáždění, je opravdu výukový. Je poměrně krátký a slouží především k tomu, abyste se skutečně naučili tuto hru hrát, což je přesně to, co my potřebujeme. Takže nyní již bez nějakých dalších průtahů pojďme se rovnou naučit hrát Arkham Horror a také pak si ji zahrát. Čili, co budete potřebovat? Na začátek připravte hromadu žetonů. Tohle to jsou žetony zdraví a strachu. Veteráni Arkhamových her již vědí, k čemu to slouží. Můžete utrpět dva typy zranění do těla anebo do své mysli. Když vám tyhle jedny z těch dvou dojdou, tak jste buď zešíleli nebo zemřeli. Každé případě se to tady počítá. Tady jsou pak žetony zkázy a žetony stop. Žetony zkázy přibývají, jak vám utíká čas a zlo roste. Stopy naopak slouží k tomu, abyste vy postupovali příběhem a to zlo zahnali. Tady jsou žetony zdrojů. Zdroje tady slouží jako univerzální platidlo a také představují třeba různé náboje nebo zásoby kouzel a podobně. Jsou tady vlastně užitečné, budete je ustavičně potřebovat. Tohle je pak žeton vrchního vyšetřovatele. V případě, že vás hraje víc, tak ho vždycky jeden z hráčů dostane a on má za úkol, aby pak rozřešoval takové ty různé remízy a podobně. Platí tady, že vždycky má být spíš v případě neschody ten horší výsledek pro hráče. To jsou žetony, které vám vlastně připadnou do každé hry a které právě se nacházejí v té základní krabici. A nyní pojďme připravit hru samotnou. V každé krabici naleznete příběhovou kampaň. Ta v té začínající sadě se nazývá Fanatikova noc, má tři části a vždycky k ní je takovýhle bilet, který vás zasvětí do příběhu, který si přečtete a následně zjistíte, co se děje. A pak jsou tady technické záležitosti, které vám vlastně říkají, jak tu kampaň připravit. Důležité je, že vy si tady zvolíte náročnost té jednotlivé kampaně, a to jsou dokonce 4 stupně. A náročnost se tady rozděluje pomocí tady těchto žetonů, protože ve hře Arkham Horror karetní hra se všechny zkoušky vyhodnocují pomocí tady těchto žetonů, které jsou, buď tam jsou modifikátory od minus 1 do plus 1 a jejich počet vám přesně řekne tady tato tabulka podle obtížnosti, kterou si zvolíte. Stejně tak platí pro tady ty speciální symboly a jejich množství. Takže jelikož hraju na video a jsem tak trošku zbabělec, tak si uděláme jednoduchou kampaň, kde vlastně si chcete užít příběh, že jo? Takže vlastně připravíme si tady tyhle ty číselné modifikátory. Následně vezmeme tady tyhle ty dvě lebzny, jednoho fanatika, jedny chapadla a pak také jeden tenhle ten červený symbol, ten je tam vždycky. Protože tenhle ten symbol znamená, že pokud ho vytáhnete, tak automaticky jste tu zkoušku, kterou vyhodnocujete, prohráli. Tyhle ty obrázkové symboly pak vždycky mají nějaké vysvětlení na tady té kartě, která přichází s každým
dobrodružstvím s každou částí kampaně a vždycky je tady napsáno, jestli je jednoduchá nebo standardní a nebo těžká expertní. Takže my si to tady dáme na tu jednoduchou obtížnost. A potom tohle to tady necháme někde, aby jsme na to viděli, protože když vytáhneme symbol, tak se následně to bude vyhodnocovat pomocí tady tohohle přepočtu. Všechny žetony dáme takhle do tohohle toho nádherně vybarveného pytlíku, který je součástí hry. Mimochodem v první edici chyběl, což bylo docela vtipné, že s tím hra počítala a oni tam nebyli. No a zkrátka tenhle pytlík necháme někde tak, aby jsme na něj dostali, protože velmi často v něm budeme lovit. Když potom otočíte ta pravidla, já to teda otáčet budu jen já to musím takhle zakrýt, protože tady je přesně napsáno, nečtěte, dokud scénář nedokončíte, což jsou přesně věci, které vám budou říkat, jak ten příběh dopadl, co se stalo dál a jak budete pokračovat dál. Kdy ty kampaňové věci jsou tady velmi provázané. Může se třeba stát, že dokonce i může některý z vašich parťáků zemřít a nebo utéct, což je relevantní akce, kterou tady můžete dát. Prostě můžete utíct z toho dobrodružství, zmizet, nezemřít a ono to pak s vámi nějakým způsobem počítá. Nicméně, aby jsme dokončili přípravu, tak vlastně si následně vytvoříte váš balíček střetnutí. A ta hra vám vždycky řekne, jaké karty v něm budou. A pro začátek je to tady velice jednoduché, protože v té sadě budou vždycky chodit takhle zabalené. To znamená, že je stačí pro začátečnické hraní vytáhnout z balíčku a máte je připravené. Takže my náš balíček střetnutí máme. Tady jsou v něm samé lepší věci od nepřátel přes neštěstí, přes nějaké hrůzy, takže balíček střetnutí důkladně zamícháme a necháme se překvapit, co na nás bude čekat. Balíček střetnutí také obsahoval dvě karty, které máme dát podle pravidel stranou, a to je Ghoul kněz a Lita Chandlerová. Jsou to věci, na které pravděpodobně, na které určitě narazíme, a proto je máme dát stranou, aby jsme o nich věděli, také je dám někam sem, sice mimo záběr, ale budeme o nich vědět. A dokud nám hra neřekne, tak je do hry také nedáme. Následně připravíme ještě dvě části knihy. A to je to hodné a to zlé, protože je tady balíček karet agent a balíček karet dějství. Oni, když se podíváte, tak oni takhle tvoří dvě stránky knížky s tím, že vlastně na té levé straně v těch agendách je něco, co se stane zlého. Jsou tady tři karty a každé kolo budete přidávat na tuto kartu, že to neskází podle toho, kolik hra vám řekne a nebo vlastně i během hry se může stát, že se nějaký ten žeton skázy přistane. V momentě, kdy se naplní tady tahle hodnota, tak se ta karta otočí a stane se něco špatného. A bude to pokračovat dál a dál a dál, dokud vás ta hra prostě neutrápí a ne vy, a vy prostě neutonete pod zápojem toho nejhoršího zla. V téhle té části je dějství, kdy vlastně to je ten příběh, který vy postupujete, abyste se dostali taky přes to zlo, ale vlastně k tomu dobrému konci, protože tady jsou vždycky stopy, které musíte získat a když ty stopy získáte, tak následně postoupíte v tom příběhu dál, aby se něco stalo dalšího. Jsou tady tři části, říkám, toto dobrodružství je opravdu úvodní, základní, učební, takže proto je tak krátké a proto je tady vlastně i tak málo lokací. Lokace jsou totiž poslední věc, kterou jsem tady ještě nepřipravil a to jsou karty, které vysloveně přicházejí s každým tou částí té kampaně a mají na sobě nápis tady lokace. Přičemž pokud vám ta hra řekne, jakou lokaci máte připravit, tak ji připravte a zbytek nechte někde stranou. Hra vám doporučuje, abyste ty lokace, které nemáte, tak takhle zakryli právě tady tohletou přepočtovou kartou, abyste právě netušili, co vás tam bude čekat. Takže balíček lokací dáme někam sem a budeme čekat, dokud se něco nestane. A podle té brožurky nám řekla, že máme jedinou věc, kterou dát a to je pracovna. Teda lokace má vždycky tady nějaký popisek a tady dole, já to otočím, protože dřív nebo později se k ní dostaneme, protože neprozkoumaná lokace má tady nějaký text a něco, co by se třeba mohlo stát, abyste ji prozkoumali. Následně, když do ní vlezete, tak tady jsou dvě věci. Náročnost, jak je těžké tuto lokaci prozkoumávat a tady je, kolik stop se v ní nachází. Přičemž tady ta malá hlavička v kloboučku znamená, že to je počet vyšetřovatelů, takže budeme hrát v jednom
jednom vyšetřovateli jsou tady dvě stopy, pokud tady by jsme hráli třeba ve čtyřech lidech, tak tady bude 8 stop. Tady by ještě byly symboly, které by pasovaly na tady tyhle ty další karty s podobnými symboly, kdy vlastně jde o to, aby se ty lokace propojovaly, tak na kartách se to jde dělat poměrně obtížně. Takže vždycky jsou propojené pomocí symbolů, kdy vlastně přesně víte, která lokace sousedí se kterou a mezi kterými můžete volně přecházet. Takže to jsou připravené lokace a nyní již nezbývá nic jiného, než připravit náš balíček. My budeme hrát za odvážnou knihovnici Daisy Walkerovou. Přece jenom je to lovecraftovské dobrodružství, takže knihovnice je tady osoba více než vhodná. A tady si rychle zastavíme na každým vyšetřovatelem, protože každý z nich má nějaké ty hodnoty, jak je silný na vůli, jaké má znalosti, jak je bojový, to znamená, jakou má sílu a jakou má mršnost. Tady je potom, jsou jeho schopnosti, které se samozřejmě liší, a jelikož je to knihovnice, tak kdo by to byl řek, tak má schopnost, že může provést akci navíc, pokud se jedná o aktivování schopnosti knihy. A tady je třeba tady tenhle ten symbol s tou hvězdicí, tak to je vlastně, když vyhodnocujete zkoušky a právě vytáhnete tady tenhle ten symbol, tak se něco stane, co máte napsané přímo u vás. Tady je pak jedna hodnota síly a zdraví, teda síly a duševního zdraví. A když tu kartu otočíte, tak tady je jednak nějaký drobný flavor text a to, co vás pak bude zajímat v budoucnu, a to je stavba Daisyna balíčku, nebo respektive stavba balíčku každého vyšetřovatele. Každý vyšetřovatel tady má možnost si postavit vlastně balíček z čeho chce, ale musí to odpovídat tady těm podmínkám. A s tím, že jediné, co tady je, tak je síla té karty. Na těch úvodních kartách se to samozřejmě nepozná, protože ty jsou začátečnické, ale na těch ostatních, které budou v tom balíčku dál, už si všimněte tady těchhle z těch tečiček pod tou hodnotou, kdy vlastně tady ta tečka ukazuje tu sílu té karty. Od nulté, což jsou vlastně karty ve vašem základním balíčku, až po hodnotu 5. To je tady 5 teček. Tohle je karta první úrovně. To je jenom do budoucna, až budete chtít stavět balíček. No a to teďka zatím otočíme, to nepotřebujeme, vezmeme náš 30-kartový balíček, který máme připravený a pustíme se rovnou do pátrání. Takže jako vyšetřovatelé dostaneme do vínku 5 zdrojů a vezmeme si také 5 karet z našeho balíčku. My ty karty teďka můžeme prozkoumat a následně je můžeme prohodit, to znamená až 5 karet můžeme odložit a 5 karet si nalíznout na ruku. Ty karty, když si jenom rychle projedeme jejich anatomii, tady je jejich cena, tady je potom bonus, který přidávají do zkoušky, kdy vlastně já se můžu rozhodnout si posílit svoji zkoušku, kde si úplně nejsem jistý v kramflecích a to znamená, že tu kartu zahraju, ale nezahraju jako pro její efekt a pro její hodnotu, za její hodnotu, ale použiju jen jako boost nebo posílení právě té zkoušky. No a pak je tady efekt, který se vyhodnotí. Většinou hraní a karet stojí jednu akci, jako hrdinové máme 3 a můžeme využít libovolným způsobem. Takže máme tady věštění, které máme vlastně 3 nabití a můžeme se koukat do našeho balíčku střetnutí a můžeme prohazovat, což je úplně perfektní karta, takže myslím si, že tu budeme používat určitě, takže tu si necháme. Stará kniha vědění, jelikož naše knihovnice má schopnosti s knihama, takže knížku si určitě necháme a zrovna stará kniha vědění nám bude pomáhat pracovat s balíkem. Mimořádná vnímavost je úžasná věc, kdy vlastně my si budeme posilovat jednotlivé zkoušky, což je paráda, neohroženost, pokud tato zkouška dovednosti skončí úspěchem, vylečte si jeden strach, úžasná věc. A svatý růženec, bonus k vůli, je úplně perfektní, notabene, když máme vůli jenom trojkovou. Takže myslím si, že těchto 5 karet si rozhodně necháme na ruce a můžeme se pustit do samotné hry. Takže já se přiznám, že vám nepřečtu ten úplný úvod, ať z té kampaně máte něco a neprozradím vám úplně všechno, takže jenom v rychlosti. Je pozdě v noci, jste zavření ve své pracovně a prošetřujete krvavé zmizení, ke kterým došlo v nedalekém okolí. Po několika hodinách práce zaslechnete zvuky podivného skandování, které přicházejí z vašeho salonku dole v hale. Zároveň slyšíte nějaké šramocení pod podlahou, jako kdyby tam něco se prokopávalo.
Zatímco se noříte do vyšetřování, dveře pracovny vám zmizely přímo před očima a zanechaly po sobě neprostupnou zeď. Jste uvězněni uvnitř pracovny, tedy pokud nenajdete jinou cestu. Takže jsme v pracovně, vstupuje tam naše vyšetřovatelka Daisy. V momentě, kdy vstoupíme do lokace, taky také otočíme. Takže tady jenom rychlý popis. Už několik dnů vyšetřujete podivné události, ke kterým dochází v Arkhamu. Stůl je pokrytý novinovými články, policejními záznamy a svědeckými výpověďmi a teď nám k tomu zmizely dveře. Všimněte si, že tady chybí jakýkoliv propojovák, protože prostě zkrátka ty dveře zmizely, takže my to musíme prozkoumat. A máme tady dvě stopy. Dvě stopy ostatně také potřebujeme pro pohyb v příběhu, takže to jdeme rovnou vysát. Než se tak stane, tak jenom v rychlosti průběh kola. Každé kolo má pevně daný průběh, kdy vlastně první je fáze mýtu, to znamená, že se stane něco špatného, většinou z toho balíčku rozebraná skočí nějaký nebezpečí, následně je fáze vyšetřování, tedy kdy můžeme hrát my a můžeme využívat naše tři akce, pak je následně fáze nepřátel, kdy to, co na nás skočilo, nás i kousne, a pak je následně fáze údržby, kdy všechny předměty, které jsme využili, to znamená je použili, vyčerpali, tapli je, tak se následně odtapne, vezmeme si karty a zdroje a následně se připravíme na další kolo. V prvním kole se fáze mýtu nevyužívá, to znamená, rovnou skočíme do fáze vyšetřování. A ve vaší fázi vyšetřování vy můžete udělat tři libovolné akce, v libovolném pořadí můžete udělat opakovaně. Takže můžu si dobrat, získat kartu nebo zdroj, tady to je jedno, vyložit za tu cenu, jak jsme si říkali, vyložíme kartu, můžeme aktivovat, co je tady šipka, tak vlastně na všech kartách, pokud je na kartě šipka, můžu ji aktivovat a tou spustit tu akci. Můžu se posunout, to znamená cestovat mezi lokacema, tady zatím nemáme kam. Boj nebo zápolení, a to v podstatě znamená, zápolení znamená, že si přetáhneme nepřítele, který je nacucnutý na někom jiném, a boj, že se do něj v podstatě pustíme. A pokus o vyhnutí se nepříteli, se kterým zápolíme, je v podstatě věc, že na nás skočí nestvůra a my bychom chtěli dělat něco jiného, než že bychom se mu vyhnuli, s ním se poprali, anebo v panice utekli, tak, což je vlastně tady boj vyhnutí se nebo vyjednávání a rezignace. Ještě vyjednávání, můžete s ním jako zkusit něco vyjednávat, ale některé monstra prostě ukecat nejde. Tak vlastně, když zkusíme cokoliv jiného, tak u nás kousne rovnou a dá nám to zranění, které způsobuje, což rozhodně není vtipný a ani dobrý. Takže rozhodně s nepřátelema budeme vyjednávat tím, že je na ně sešleme kouzle nebo je umlátíme nejbližším předmětem. Nicméně většinou budete využívat těch pět a rovnou se pojďme zamyslet, co uděláme. Jako první bychom mohli samozřejmě prozkoumávat. A zkoumá se tady pomocí vědění, což je to, co máme opravdu jakože na výši. Ovšem, já bych se přiznal, jakože než bych jako se hnal dopředu, pojďme radši pomaličku polehoučku si nejdřív zkusit jen tak něco vyložit, protože čím víc toho budeme mít připraveného, tím pak budeme trošku opatrnější notabene, když na začátku nám ještě jako nic moc zas tak nehrozí. Takže a já si přímě myslím, že použít kartu věštění je něco, co by nám rozhodně usnadnilo postup balíčkem. Takže určitě si zkusíme zavěštit a pak bychom si zkusili asi použít tady mimořádnou vnímavost, která vlastně ono se to aktivuje kdykoliv. Takže vlastně za jeden zdroj já si můžu přidat bonus do knížky, což je parádní, kde budeme zkoumat ještě o štok líp, a nebo taky budeme líp zdrhat, což s hbitostí 2 je něco, co by se nám fakt hodilo. A nebo si tady vyložíme svatý růženec a ten nám prostě úplně přidá jako plus 1, což je něco, co budeme chtít. A knížky navíc můžeme číst zadarmo. Tak, co my s tím? Tak jo, jsme knihovnice, tak se pojďme chovat jako knihovnice. Vezmeme tři naše zdroje a použijeme první akci a to je vyložení knihy. Takže si vyložíme starou knihu Vědění. To je naše první akce. Teďka využijeme schopnost Daisy Walkerové, která má ona integrovanou a to říká, že můžu udělat jednu akci navíc, pokud se jedná o knihu. Tohle je kniha. A všimněte si, mám ji v jedné ruce. To znamená, kdybych chtěl použít jinou kartu s rukou, tak tam musí být už jenom jedna, protože se mi vejdou dvě do ruky.
Takže moje knížka říká, že vyčerpejte starou knihu vědění, zvolte vyšetřovatele své lokaci, to jsem já, daný vyšetřovatel se podívá na vrchní tři karty svého balíčku, jednu z nich si vezme do ruky a zbylé zamíchá do balíčku. To je vlastně zadarmo líznutí karty. Tak to uděláme a vidíte tady vlastně tu akci použít. To znamená, my teďka jako svoji nultou akci použijeme knihu vědění, mrkneme se na tři karty v balíčku a jednu z nich si zobneme. Co se tady nachází? Vysušení! Paráda, to je útoční kouzlo, jako blázen, protože má 4 nabití boj, když to kouzlo sešlu v boji, tak používám vůli místo pěstí, to znamená, normálně se tady bojuje na pěstí, já mám pěst dvojkovou, což je hodně slabý, ale když budu mít vysušení vyložení, tak následně se mi zlepší vůle a budu bojovat. Pokud v tomto kole vylosujete symbol blablabla, vezmete si jeden strach. No, dobře, tak to splním, ale můžu se bát. To znamená vysušení určitě. Kouzlo odhodlání vyložte, když si doberete kartu pro radosti, která není slabostí. Zrušte efekt otočené. No, to je taky hezký. A moje brašna. Máte k dispozici další 2 místa v rukách, které můžu využít na knihy. Jak jsem říkal, můžu mít 2 místa v rukách, tohle mi to místo rozšiřuje. Přiznám se, že to je to, co se mi teďka asi potřebuje nemít, protože těch předmětů za stolik nemám a ta jedna knížka mi bohatě stačí. Takže já si vezmu na ruky vysušení a ta karta mi říká, že se zbytek zamíchá do balíčku. Takže si necháme to vysušení, protože bojové kouzlo je to, co tady potřebujeme, protože tu asi budeme hodně bojovat. Zbytek zamícháme zpátky. To byla naše nultá akce a ještě máme 2. Blbý je, že potřebujeme 3 zdroje. A máme 2, aby jsme to vyložili. Takže teď přichází to úžasný, že vy se vlastně musíte se svýma kartama nějak poprat. A já to asi nebudu zdržovat. Takže to byla naše nultá akce. Naše druhá akce bude, že zkusíme prozkoumávat, ať se trošku pošoupneme dopředu. Takže hodnota je 2. My zkoumáme 5, vedeme o 3. To by úplně jako s těma našima modifikátorama, když víme, mrk, mrk, že hrajeme na jednoduchou obtížnost a máme tam maximálně modifikátor -2, tak by to mohlo jako klapnout. Takže vezmeme náš pitlík hrůzy, vylovíme z něj jeden žeton a ten je, hele, mozek. Mozek nám říká, že -2, nachází-li se ve vaší lokaci nepřítel typu ghoul, utržím jedno zranění. Ghoul tam není, -2 nám to zvednul na 4, my máme 5, takže jsme to úplně hravě vyzkoumali. Takže si vezmeme jednu stopu, dáme si k sobě, máme stopu a následně to, co jsme vytáhli, tak vracíme zase do našeho pitlíku zkázy, ať se nám ta náhoda nějakým způsobem neposouvá. To byla druhá akce. A teďka třetí akce. No, a teď vidíte, že bychom potřebovali minimálně 5 akcí, aby se nám to líbilo, a což samozřejmě nemáme, tak musíme optimalizovat. Tak budeme šetřit. Jo, budeme šetřit. Takže naše třetí akce bude, že si vezmeme jeden zdroj. Mohli bychom si líznout kartu nebo vzít zdroj, takže si vezmeme jeden zdroj. To je naše třetí akce. Nyní jsme tedy dohráli naše 3 akce plus 1 knižní a můžeme se přesunout do další fáze. Respektive, pak by hráli ostatní, jelikož tady nikdo jiný není, prozkoumáváme to sami jako odvážná knihovnice, která do všeho strká čumák. A přicházíme do fázy nepřátel. Když tam jsou nějaký nepřátelé, tak by po nás skočili nebo se přesouvali, pokud by měli schopnost lovec. A samozřejmě, kdo je s námi navázaný v boji, tak na nás i zaútočí. Tak, fáze údržby. Otočíme malé karty, to jsou vlastně tyhle ty. Ono, když je vás hraje víc a chcete symbolizovat, že jste dohráli, tak vy vlastně tu svoji kartu otočíte tady tou šedou stranou, jakože máte vyčerpáno, aby to některé hráče nemátlo, že ještě budete hrát, jelikož hrajeme sami, tak přesně víme, kolik těch akcí máme. A pak vlastně se ve fázi údržby otočí jak tyhle karty, tak se otočí všechny použité karty. Následně si dobereme kartu anebo zdroj, jelikož zoufale potřebujeme zdroje, tak si vezmeme zdroje a kdybychom měli na ruce více jak 8 karet, což samozřejmě nemáme, tak bychom je museli odhodit do těch 8. A je tady druhé kolo a začíná fází mýtů. A položte na agendu 1 žeton zkázy, takže vezmeme žeton zkázy, položíme ho sem. Zatím se nic neděje, ale veteráni Arkhamových her vědí, že jakmile se někde objeví žeton zkázy, tak nikdy nebude sám a následně se to začne sypat nehorázně rychlým způsobem.
Tak pokud zkáza dosáhla hodnoty, tak to naštěstí nedosáhla, takže agendu ještě číst nebudeme. A následně každý vyšetřovatel si otočí kartu z vršku balíčku. Takže mi si otočí. A tam je Hejno Chris. Pardon, Mračno Chris. Každý nepřítel tady má tři hodnoty. Jedna, jakou hodnotou nebo jakou hodnotu my musíme přemoci, aby jsme ho porazili v boji na sílu. Tady je počet jeho životů a následně je tady jeho jeho vlastně počet, kterým se musíme vyhnout. To znamená, krysy můžeme jako snadno rozehnat, není úplně jako těžký je zmlátit, ale utíct tím je docela problém. Tady mají pak schopnost lovec. Lovec říká, že vlastně oni se přesouvají z jedné lokace na druhé, pokud tam ty lokace samozřejmě jsou a jdou po hráčích. No a tady máme potom, co zraňují. Jelikož jsme si opravdu, věřte mi, náhodně vylovili takhle jednoduchýho nepřítele, tak on, když zaútočí, tak vás kousne za jedna. Což je ještě fakt v pohodě. Někteří nepřátelé mají tady třeba tři životy nebo ještě útočí jako na vnímavost a podobně. Je tak jako fakt jsme rádi za myši, i když nás budou spíš zdržovat. Jelikož jsme v lokaci, tak se rovnou přesunou a teďka jsou tady takhle s námi. Nejsou v lokaci, ale jsou rovnou navázáni u nás. Takže my si je dáme vlastně do naší oblasti výhod, nebo respektive do naší oblasti zájmu, která má být někde takhle poblíž, kdy vlastně tady jsou výhody, tady je pak náš zájem, aby jsme signalizovali, že tato nestvůra je s námi navázaná. Kdybychom ji pak zdrhli, tak ona zůstane tady v té místnosti a bude jakoby u ní položena, dokud tam nikdo nepřijde a pak se a nezautočí na ně, tak vlastně tam zůstávají v momentě, kdy mají pak zautočit, tak se na někoho nacucnou a následně s ním začnou bojovat. A nyní jsme zase na řadě my. Máme tady zase naše tři akce plus jednu knižní a můžeme spolu zase něco dělat. Tak pojďme zkusit, jako správná knihovnice je umlátit knížkou. Nejdřív si ji přečteme. Takže využijeme zase tu naši schopnost, upřímně řečeno, tady musíte fakt jako vyčerpávat všechno, co můžete. Takže máme akci navíc a musí to být akce knihy, takže čteme knihu. Koukneme na tři karty, co tam máme? Necronomicon v překladu Johna Deeho, klasika. A to je slabost, tu nechceme, i když teda, že to nestrachu, blablabla, bla, bla, ne. Kudla, bonus pro, dobrý. Já si myslím, že tohle bude asi přesně to, co jsme potřebovali. Jako ve vší úctě k Necronomiconu šíleného Araba Abdulla Al-Hazreda, tak ho necháme zatím spát, budeme teďka potřebovat nůž na krysy. Tak a tohle je postřeh, to v podstatě nemá žádnou schopnost ani, nebo cenu, to v podstatě tyhle ty karty typu dovednost hrajete v momentě, kdy hrajete zkoušku, v momentě, kdy ji zahrajete a něco se stane, tak ho s ní můžete vyložit pro přidání efektu k té karty, pak tu kartu zase odhazujete. Takže já si myslím, že tohle si necháme na ruce a tohle zamícháme. To jsme vyčetli z knih. Jako naší další akci, teda použijeme loskudlos a za jeden zdroj vyložíme tady kudlu. A kudla teda říká, že vlastně za akci můžeme iniciovat boj, do boje dostaneme plus jedna a pak když odhodím nůž, tak vlastně dostanu plus dva a způsobím mu dvě zranění. Je to stará dobrá kudla, která nám hodně bude pomáhat v boji, což určitě využijeme. Takže to byla naše první opravdová akce, za naši druhou opravdovou akci zaútočíme na Mračno Chris a zaútočíme nožem. Takže nůž tapneme, máme teda plus jedna k síle, máme sílu dva, plus jedna je tři, krysy mají jedna, takže co se tady může stát, to se taky stane, lovíme v pytlíku a je tam minus jedna. To znamená, že jsme krysy úspěšně pobili, takže mají jeden život. Většina příšer tady nemá jeden život. Kdyby tady bylo ještě nějaké jako zkušenosti, tak bychom si je pak nechávali někde bokem a aby jsme věděli, jak moc jsme tady uspěli v dobrodružství. Takže tohle to zahodíme a máme volné ruce. A ty využijeme k tomu, aby jsme tady prozkoumávali. Na to nebudeme potřebovat už vůbec nic a vylovíme si minus dva. Ty modifikátory nás sice nemají rádi, ale stále platí, my jsme strašně dobrý prozkoumávači, to znamená, že jsme si tady vylovili druhou stopu a to je vlastně naše, pardon, oni jsou obou strany, takže kecám, odsaď. Takže jsme odsaď prozkoumali stopu. Pokud není řečeno jinak,
Tak, pokud máte ten počet stop, který je tady potřebný k spuštění vlastně postupu v příběhu, tak se to automaticky stane. Někdy se stane, že třeba sezbírejte stopy a seděte se v nějaký lokaci a tam se něco stane. V tomhle případě prostě jsme hledali, až jsme nalezli. Takže my postupujeme v příběhu, otáčíme ho. Všimli jste si, že kraj rohože, kterou jste si nedávno pořídili, jsou potrhané a špinavé od bláta. S tímto podivným zjištěním jste posunuli nábytek a rohož odtáhli stranou. Ke svému překvapení jste pod rohoží objevili dveře v podlaze. Pomalu otočíte knoflíkem a dveře se zprutka otevřou do vaší chodby v dolním poschodí. Skočíte do průchodu a dopadnete na suchou hlínu. Poté se dveře do pracovny nad vámi zabouchnou. Vzduch úzké chodby je prostoupen pachem hořícího dřeva, který se snoubí se smradem hniloby a rozkladu. Takže přidáme do hry chodbu, sklep, půdu a salonek, odložené při přípravě hry, a potom odveďte všechny nepřátelé z pracovny. Kdybychom tam nějakýho nechali, tak ho odhodíme a umístíte všechny vyšetřovatele do chodby. Odstraňte pracovnu ze hry. Tak se zachováme podle toho. A teď se přesně dostáváme k tomu propojování, kdy vlastně je tady sklep, půda a salonek a tady je chodba. A k chodbě se váže sklep, půda a salonek, přesně podle tady těchto těch symbolů. Aby jsme věděli, že vlastně ze sklepa je možný jít zpátky na chodbu, ale nikoli třeba na půdu. Jo, vždycky jsou tady, ta orientace mezi těma jednotlivýma lokacema je tady nesmírně jednoduchá. Já to takhle celý pošoupnu, dáme si sem chodbu a třeba si sem dáme sklep, půjde takhle dolů, půda a salonek. Takže všechny lokace jsou takhle, dáme od sebe, aby nám tam se dali dostat další nepřátelé. A my jsme na chodbě, takže vstoupíme na chodbu. Chodba se nám rovnou otočí. A říká, když jste dopadli na podlahu chodby, zachvátila vás panika a chvíli trvalo, než jste se zorientovali. Svět se kolem vás točí jak na kolotoči. Otočíme a je to chodba a je to lokace. Prozkoumáváme sice je jedničku, ale nejsou tady žádné stopy. Stěny vašeho domu jsou potřísněny bahnem a pedlá podlaha je pryč, místo ní je udusaná hlína. Takže stojíme v chodbě, nevíme, co se má stát a čekáme. Teďka ještě si dočteme příběh a to je bariéra. Vstup do salonku je blokován zářící bariérou. Když se k ní přiblížíte, přinutí vás ustoupit intenzivní horko. Seberte hrst hlíny, vhodíte ji na bariéru a s hrůzou sledujete, jak v mžiku schoří na popel. Možná, že ve sklepě nebo na půdě najdete něco, co vám pomůže. A tady přichází do hry něco nového a to je cíl. Protože cíl je v podstatě něco, co musíte splnit, to je typický úkol. Nemáte ho na začátku hry, nebo můžete ho mít na začátku nebo ne, pokud vám to dějství řekne. Takže teď nám dějství řeklo, na konci kola mohou vyšetřovatelé v chodbě jako skupina použít požadovaný počet stop a postoupit. To znamená, potřebujeme někde splašit 3 stopy. Na chodbě to nebude, tam žádný nejsou. A jdeme do vyšetřování, teda respektive takhle. Teď jdeme do fáze nepřátel. Nepřátelé nemáme, ostatní ani přátelé ne, takže se bojovat nebude. Fáze údržby, tady se akorát otočíme naši kudlu a knížku. Nádherná kombinace, já jdám blíž takhle k Daisy, těma u sebe. Máme 3 zdroje připravené na kouzlení. A teď si můžeme rozhodnout, tak já si vezmu zdroj. Potřebujeme zdroje jako sůl. To je zdroje. Tak, mimochodem všimněte si, jak jsme na začátku hry chtěli věštit jako vzteklí a už jsou 2 kola pryč a ještě jsme si ani jednu nezavěštili. To jsme teda pěkná knihovnice. Tak, jdeme do 3. kola fáze mýtů. Co tam na nás skočí? Scepenělý strachem. To je pěkné. Otočení. Přidejte scepenělý strachem do své oblasti hrozby. Když poprvé v každém kole provedete jednu z následujících akcí, pohyb, boj nebo vyhnutí se, stojí to 1 akci navíc. Na konci svého tahu můžu províst zkoušku. Pokud uspěju, odhodím scepenělý strachem. No to je nádhera. To je přesně to, co teďka nechcem. Protože boje sice ne, vyhnutí ne, ale pohyb nás stojí 2 akce. No, to je úžasný. Tak já si to dám takhle k sobě. Tady budeme mít, řekněme, tu oblast, tak ať o ní víme, takže jsme scepenělí strachem. To je úplně přesně to, co chceme. No, jednoduchý. Do salonku nemůžeme, tady nic nevymyslíme a tady je půda a sklep. No, půjdeme na půdu. Půjdeme na půdu, to znamená, teďka provedeme akci pohyb. Akce pohyb by nás stála 1 akci, jelikož nemůžeme chodit, tak jdeme za 2 akce.
a provedeme to tak, že se teďka přesuneme, jakmile se poprvé přesuneme do lokace, tak si ji otočíme. A jakmile je tady závazek, znamená to, že se to stane, kdykoliv se tady s tou kartou něco stane, kdykoliv na ní stoupíte, kdykoliv ji odhalíte. Takže poté, co stoupíte na půdu, vezměte si jeden strach. Na řetězu u stropu visí na řeznickém háku krvavá zdechlina z netvořeného zvířete. Pomalu z ní vytéká krev a odkapává do malého sudu. Romantické. Tak. Hledá se na půdě ovšem skvěle a jsou tady dvě stopy. Dvě stopy, my máme dvě akce v háji. Co teď? A co potom? 5 minutes later. Takže když nevíš co, přečti si knížku. Takže si přečteme zadarmo knížku, protože Daisy je dobrá ve čtení knížek. Co tam máme? Dedukce. Pokud tato zkouška dovolství uspějete v rámci zkoumání lokace, odhalíte v dané lokaci stopu navíc. Jako můj výraz za kamerou je přesný, jak tady dáma. Pak je tady zase ta Daisyna prašna, tu už známe, a knihovník Baratel. Toho jsme ještě tady neviděli a to je kamarád. Každý může mít vyloženého jednoho kamaráda před sebou a je to další spolupracovník, který vám nějakým způsobem pomáhá. Buď vám přidává schopnosti, nebo dává nějaký akce. Tady je pohledat svůj balíček, vezmete si do ruky knihu, když přileze knihovník Badatel. Jo a mimochodem, když nechcete, abyste ztráceli životy nebo příčetnost vy, tak to můžete přehrát na vašeho kamaráda, ten pak může umřít a zešílet místo vás, jak kamarádské. Takže knihovníka Badatele zna aktuálně nepotřebujeme, ale my musíme jako nahrazovat stopy, protože za chvilku jako přijde něco špatného a my musíme fofrovat. Takže budeme dedukovat. Takže tuhle kartu si vezmeme na ruku, zbytek zamícháme zpátky do balíčku. Tak, to byla nultá akce, dvě jsme použili, jedna nám zbývá a my poslední akci, kterou tady můžeme udělat, je, budeme teda pátrat, protože tuším, že naše deduktivní schopnosti budou o něco lepší. Takže my se rozhodneme dělat zkoušku pátrání v této místnosti. Když začínáte dělat zkoušku, tak tady je rozfázování do několika částí, kdy vlastně vy vyhlásíte. Než ještě zalovíte do vašeho pytlíku plného překvapení, tak můžete vyložit nějaký karty dovednosti, buď pro tady ten efekt, že vám to dovednost zvednou, a nebo proto, abyste zahráli tady tenhle ten efekt. Takže já vlastně k té zkoušce přiložím tady tu kartu dedukce a ta vlastně říká, že pokud uspěju, tak se stane něco lepšího. Takže teďka už bych chtěl opravdu uspět a něco si vytáhnout hezkýho a já teda šmátrám a vytahuju si lebzna. Lebzna vracím zpátky a lebzna říká minus x, x je počet nepřátel typu ghoul. Máme štígro, nic tam není, takže i kdyby tam bylo, tak jsme to stejně dali, protože jeden nebo dva ghoulové by nás nerozházeli, máme teda pětku na jedničku, takže jsme to splnili, máme stopu. Jelikož jsme si zahrali dedukci, znamená to, že odhalíme stopu navíc. Zahazujeme kartu dedukce a odhalujeme stopu navíc. Úspěšně jsme vyčerpali půdu, čímž vlastně saturujeme tady tohle zcepenělý strachem. To si musíme hlídat, protože na konci vašeho tahu, což je teďka, takže jdeme se zkusit nějakým způsobem vypořádat s naším strachem. Zcepenělý strachem toho bychom se fakt chtěli zbavit. Máme vůli 3, tady je zkouška 3, takže bychom to měli jakože fakt splnit. Takže, no, úplně ideálně jsme si měli vyložit tady svatý růženec, aby jsme měli bonus plus 1, že to jsme samozřejmě nemohli, protože nemůžeme dělat všechno. Tak pojďme si do té zkoušky, kdy vlastně vyhlašujeme tady zkoušku na vůli. Do té zkoušky na vůli my vkládáme tady kartu neohroženost, aby jsme měli plus 1. Máme teda 4. No, tak jo, jdeme lovit. Tak jo, super. 0. 0 je to nejkrásnější, co nás mohlo potkat, takže jsme zcepenili ho strachem a zahnali. Takže máme zabráně, no tohle to nám jde do háje, zcepenělý strachem už nejsme, uvidíme, co se stane dál. To je konec našeho tahu, fáze nepřátel, nemáme žádné nepřátelé, fáze údržby, otočíme blablabla, to už jsme všechno dělali, jdeme na fázi mýtu. Takže, co nás tam čeká? Zastírací mlha. Přiložte ke své lokaci maximálně 1 v každé lokaci. Lokace se stává plus 2 k hodnotě ukrytu. Hodnota ukrytu je právě tady ta hodnota pro pátrání, takže nám to jakoby
Vlastně se tam hůř hledají stopy. Poté, co je to rozpoukrosně proskoumáno, odhoďte zastírající mlhu, jelikož se mi právě teďka vyčerpal, tak zastírací mlha nám může jít rovnou do háje, protože tady je už je úplně zbytečné. To byla strašně úžasná fáze mýtů. Já jsem samozřejmě zapomněl v tom fofru si na konci kola vzít žeton zdroje a následně také přidat tady jeden žeton zkázy do naší agendy. Tak, myslím si, že se nám to daří docela dobře, protože zatím žádný nepřítel za krkem a máme docela hezky nakročeno k tomu jít dál. Takže my teďka můžeme udělat zase naše tři akce. A pojďme to udělat tak, že jako samozřejmě přečteme si knihu. Juhu, výborně. Tajemné studium. Vlastně tohle to vám říká tři zdroje, stojí to nula. Zahrajete to nazdar. A použijte jeden zdroj, bonus plus do boje, plus do hledání, to je hezký studium, a nebo manuální zručnost, maximálně jedna zahraná v každý zkoušce, zdrhá to, nebo respektive to nahbitost, pokud na zkoušku spokojím, to jsou jednu kartu. Co teďka potřebujeme? Na kouzlo potřebujeme tři a máme dva zdroje. Máme dva zdroje a jako zatím jich víc nepotřebujeme, tady by se nám samozřejmě hodili, by se nám potřebovali, hodili se nám obě karty dohromady. Kalatě, co budeme dělat? Tak víte co, já si vezmu nouzovou skrýž, protože ty zdroje budeme potřebovat. Kdyby se nám to náhodou hodilo, nebo náhodou jsme potřebovali něco vykládat narychlo, tak ještě si vezmeme nějaký nouzový zdroje z naší skrýše. Tak máme zamícháno, to je knížka, máme tři akce. Naše první akce bude teda pohyb, jelikož se můžeme pohnout jenom o jednu lokaci, tak se přestěhujeme zpátky z půdy na chodbu a následně se vydáme druhou akcí do sklepa. Zase tady vlastně můžu sem odsaď projít sem, odsaď můžu projít do tady těch tří, sem nemůžu, tady jsem byl, takže si otočíme sklepení. Závazek, poté co vstoupíte do sklepa, vezměte si jedno zranění. Jaj! A mimochodem vítězný body 1, to jsou právě ty vítězný body, když se nám tady úspěšně tohle podaří projít, tak se můžeme pak posunout v příběhu. A jsme teda ve sklepě a jelikož je závazek poté, co vstoupíte do sklepa, vemte si jedno zranění a já jsem si nevzal ani ten strach z původu, takže se omlouvám a beru si takhle jedna a jedna, ať je to úplně fertik. Tak, to je těžký toto na přemýšlení. No a my potřebujeme to kombo s tou vůlí, že jo? Potřebujeme vyložit svatý růženec a pak následně teprve používat vysušení, aby jsme používali vůli místo boje. No, nazdar. Takže za tři naše akce použijeme vysušení. Tak. Když jsme to vyložili, máme využití čtyři nabití, takže si tady rovnou takhle dáme čtyři zásobičky. Čtyřikrát to můžeme to naše kouzličko použít. Jeho je to vlastně, jmenuje se to tajemné místo, je to v podstatě symbolizuje to různý kouzla a další ptákovinky a můžeme mít dvě na sobě, takže zatím jsme úplně v pohodě, že se toho na nás hodně vejde. Tak to byla naše třetí akce a nyní se přesouváme k fázi nepřátel, fázi údržby. Fáze údržby bude, že si zase zobneme jeden zdroj, všechno tady odtapujeme a následně se přesouváme do fázy mýtů, takže pokládáme jeden žeton zkázy na agendu, což došlo k tomu špatnému, protože se nám spustila agenda. Otáčíme agendu. Váš dům se neustále mění přímo před vašima očima, zdi se rozpadají a podlahy se v mnoha místnostech změnily na prach. Skoro to působí, jako kdybyste se přesunuli někam úplně jinam. Tu a tam však rozpoznáváte náznak svého původního domu. Vedoucí vyšetřovatel musí rozhodnout, vyberte jedno. Každý vyšetřovatel buď odhodí jednu kartu ze své ruky, nebo vedoucí vyšetřovatel utrpí dva strachy. Tak, buď se můžu zbavit karty. A že bych tu asi měl adepta na odhození, anebo dva strachy. No, šílet se mi nechce, tak já tady vyrazím takhle mimořádnou vnímavost. Stejně ji teďka nebudeme vykládat. Takže to je všechno. Super. Tak, tohle můžeme odložit. To ještě bylo laciné. Mi přijde. Přestup gůlů. Podlaha pod vašima nohama se začíná rozpadat a odhaluje rozsáhlou síť tunelů vedoucích hlouběji do temnot. Skrze tunely se pohybují tvary a siluety podivných stvoření, které pátrají po cestě na povrch. Nestojíte o to být tady, až ji najdou. No, tak se na nás sápou gůlové, to je radost, takže nesmíme se tady moc zdržovat. Jdeme dál. Šup, co to? Aj, nazdár! Hůl poskok!
No, to už je to zajímavější. Takže humanoid nestvůra ghoul, nic neloví, nic neskáče, prostě klasika, klasika ghoul. A rovnou tady po nás takhle skočí. Takže máme tady teda nestvůru přímo před námi, tak já si ho dám takhle sem. Má sílu 2, musím mu překonat zkoušku 2, má 2 životy a 2 na zdrhání. Jako kdyby mi něco říkalo, že to vysušení teďka bude dobrý, protože otázkou je, co dělat teď. Můžeme udělat 2 věci. Buď rovnou se do něj pustíme a bude to teda díky kouzlu, bychom útočili 2, skudlou 3, nebo jako já po něm ten nůž můžu i švihnout. A měl bych 4 a způsobil mi 2 zranění, čímž bych ho zamordoval. Nebo to na něj zkusím kouzlem, sešlu kouzlo a budu na něj útočit vůlí a vůli budu mít 3. 5 minutes later. Víte co, já po něm hodím kudlu, to znamená použiju nůž, tapnu ho, odhodím a mám teďka boj plus 2, mám teda 4 a způsobím mu 2 zranění, když uspěju. Takže jdeme, šmátrač, šmátrač, šátrát a je tam mozek. Mozek si myslím, že jsme neuspěli. Minus 2, nacházíte se ve vaší lokaci nepřítel typu ghoul, utržíte 1 zranění. Tak, lup, 1 zranění moje a minus 2. Dobrý, já ho dal, protože já mám 4, minus 2, jsou 2, on má 2, to mi stačí, takže je trefený. Výborně, takže sice jsme dostali 1 zranění, ale jelikož jsme nožem mu dali za 2 životy, tak je po ghoulovi, takže adios, ghoulos. Kdo? Dobrý, to byla kudla. Teďka uděláme to, že jdeme číst zadarmo knížku, protože můžem. A je tady spolehání na instinct. Rychle vyložte pouze ve svém tahu, odhalte jednu stopu ve své lokaci. Tady je duch je více žmota, vyložte pouze ve svém tahu, dokonce kola můžete sílu používat soud. No, pozdě. O akci pozdě. A baterka, když ji vyložím, tak můžu zkoumat a snižovat si hodnotu o 2. To je žužo. Otázka je, musím vyzkoumat 1 stopu. Máme 5, tady je 4, takže buď si vezmeme na ruku tohle a přidáme si plus 2 jednorázově. No, já si myslím, že jo. Takže vezmeme si teda spoléhání se na instinct. To vezmeme do ruky. Následně tohleto zamícháme. Tak, já zapomněl jsem samozřejmě v tom fofru sem dát takhle 2 stopy, které tady na nás čekají. A nyní teda zahrajeme tady tuhletu kartu rychlá. Rychlá znamená, že na ní nepotřebujeme akci, takže vyložte ve svém tahu, odhalte 1 stopu ve své lokaci. Takže jsme odhalili, teda vyložili a odhalili. Takže furt máme 2 akce a naše druhá akce teda bude, že odsud... Pardon, když na nás něco skočí, za druhou akci si vyložíme do kombíčka za 2 akce svatý růženec, protože růženec nám přidá plus 1 vůli a teďka budeme už útočit se silou 4 vždycky a dávat za 2 zranění, což je věc, která je samozřejmě OK. Tohle je náš jediný zdroj, který máme. Tak, třetí akce je teda pohyb do zpátky na chodbu. A teďka je vlastně cíl na konci kola, mohou vyšetřovatelé v chodbě jako skupina požadovaný počet stop a postoupit. Tak, to byla naše třetí akce, je konec kola, takže jdeme bariérovat. Otočíme. Pomocí barelu z půdy jste přinesli led a sníh ze sklepa a chrstli jste ho na bariéru. Bariéra při rozpouštění ledu zajiskřila, zachvěla se, zasyčila a pomalu zmizela. Bariéra blokující do salonku je pryč, odhalte salonek. Přidejte litu Chandlerovou do salonku, odložená při přípravě hry, v chodbě se objeví ghoul kněz. Jaj, nevěděl, že jednou přijdou. Takže odkládáme tohle. V chodbě se teda objeví ghoul kněz. Toho jsme si dali tady. Má teda boj 4, 5
životů, nebo respektive on má 5 životů na hráče. Takže jelikož jsme tady my, tak má 5 životů, kdyby nás tady bylo 2, tak má 10 životů. To je úžasná věc. On má nespůr elitní, elitní většinou říká, že na něj většina schopností nefunguje, jako třeba útok a podobně. Lovec a protiútok. Lovec znamená, že prostě ať sehneme, kam sehneme, tak sehne za náma, a protiútok říká, že když na něj selžeme v útoku nebo v tom, že se mu zkusíme vyhnout a podobně, tak nás prostě zbuší. A on nás zbuší za 2 životy a za dva mozky, což je radost úžasná. Jelikož se objevil v naší lokaci, tak se k nám automaticky nacucnul, takže ho máme rovnou u sobě. A teda další úkoly. Co jste to udělali? Ve vašem salonku stojí žena s pochodní a v očích se jí zrcadlí nenávist. Co jste to udělali s mou bariérou? Ječí zběsile. Dříve než stihnete odpovědět, zaslechnete za sebou příšerný kvil. Těnou se prorve stvoření v kápi a smazkou z jelení lebky a vrhne se na vás. Pokud je ghoul poražen, postupte. Takže tady žádný stopy, tady se bude jenom bojovat. Kdo chtěl nějakou intenzivní muziku, jenom takhle ještě odhalíme salonek. Mimochodem, tady už přichází do hry ta naše rezignace, kdy vlastně mi odsaď můžete trhnout. A pokud Lita Chandorová není ovládána žádným hráčem, získává tuto schopnost vyjednávání, já ji můžu ukecat zkouškou na moudrost, a pokud uspěju, tak se ke mně připojí. Že já ji můžu ukecat. No a Lita Chandlerová má jako hodně životů, hodně vůle, každý ve vašem bonus plus 1 k síle, to je žužo, úspěšně zautočí na nepřítele typu nestvůra, daný, Tak jo, problém je v tom, že my musíme dojít do salonku a ukecat Litu Chandlerovou. A jelikož na sobě máme tady ghoulího kněze, kterýmu my prakticky nemáme šanci utíct, protože jsme jenom slabá knihovnice, tak... Ach jo. Protože my máme poslední šanci, jak ho porazit, jinak jsme v killu. Protože on na nás teďka zaútočí, protože jí se blíží akce nepřátel. A ve fázi nepřátel on nás teda škouchne za 2 a za 2. Což ještě přežijeme, ale rozhodně se to nebude líbit našemu fyzičnu. No, pojďme po pořadě. Čili fáze vyšetřování skončila, fáze nepřátel. Nepřátelé s klíčovým slovem lovec se přesunou, to není nutný, ale on na nás zaútočí. Takže bez nějakých caviků dostaneme teda po 2 od zdraví a po 2 od příčetnosti. A nyní tedy fáze údržby, otočíme malé karty, otočíme velké karty. Doberu si kartu nebo zdroj, přiznám se, že v tomhle případě mě se hodí víc zdroj, jestli tam nebude ahle. Tak, fáze mýtů v prvním kole vynechte, ale každopádně teďka položte na agendu jeden žeton zkázy. Tak, jeden žeton zkázy a zobneme si, co tam máme. Hele, ghoul poskok, to je paráda. V momentě, kdy se objeví ghoul a já jsem v lokaci, tak se mnou rovnou začne zápolit. Takže po mně skáče nejenom ghoul kněz, ale už se mnou zápalí i ghoul poskok. Jenom mimochodem, v podstatě, když s váma nepřítel zápolí, tak je ve vaše vlastně oblasti ohrožení a je na vás jakoby nalepený a vy s ním bojujete. Vy ho prostě nemůžete jen tak setřást. Někdo jiný může přijít z jiný lokace nebo v té lokaci je a víceméně jakoby zaútočit na toho ghoula a nebo s ním začít zápolit, má, že se ho přetáhne k sobě. Jsou tady dva možnosti, jak budete bojovat. A jakož jsem tady sám, tak je to velmi jednoduchý a máme na sobě teda ghoulího poskoka, což je úžasný, protože dospělo to k velmi jednoduchému řešení. Buď zabijeme ghoulího kněze, nebo ne, protože i když odsaď zdrhneme, oni mě budou následovat a následně mě ukoušou. Když se jim vyhneme, tak se jim akorát vyhneme, ale nic lepšího nevymyslíme. A číst knížku už tady opravdu nemá smysl. Takže, milá Daisy, pojďme to zkusit. Takže jdeme zápolit. Jako první teda vyvoláme první kouzlo vysušení. A boj. Máme teda, bojujeme místo silou vůlí. Naše vůle je 3, plus 1 je 4. Krásný kombíčko. Poprvé vylosujeme si minus 1. No, jsme umřeli. Protože on má 4, já mám 4, on má minus 1, já mám 3, mně se to nepovedlo. Pokud ve zkoušce selžu, tak tady ten huhlák nám dá protiútok, tady nás takhle... A tohle se přidá.
Počkej na mě. Takže, tak, hra končí. Vážení a milí přátelé, takhle se hraje Arkham Horror karetní hra. Na to, jak se nám dařilo na začátku, tak jste si jistě mohli všimnout, že se pak události nabraly hodně rychleji spát a rozhodně to takhle skončit nemělo. Hra je není úplně jednoduchá, hra je docela náročná, musíte si fakt dávat pozor a mít trošku toho štěstíčka, což se mi samozřejmě nepodařilo a já jsem zemřel. Samozřejmě potom by se všechno zapisovalo tady do toho scénáře, kdy vlastně i smrt je tady řešením a pak by se to tady všechno zapisovalo do tady téhleté koncové části, jak jste dopadli, pak byste postupovali, sbírali zkušenosti a mezi těmi jednotlivými fázemi scénáře, během té fáze kampaně, byste si za ty zkušenosti, nebo za ty tady tyhle, ty, co jsme to prošli, vítězné body, tak byste si za ně vylepšovali karty a dávali do balíčku nové, lepší karty, což je úplně fantastický progres, kdy vlastně začínáte s něčím a postupně se vylepšujete, jak ten příběh prožíváte dál a dál a dál. No ale jelikož jsme v pánu, tak prostě jedna knihovnice zůstala sežraná, takže tam ty listy z knih, které měla sebou, padají do kaluží její krve. Hezky lovecraftovský příběh. Doufám, že se vám Let's Play líbil, že jste z něho pochopili, jak se hraje Arkham Horror karetní hra. Samozřejmě předvedli jsme si z toho opravdu jenom střípek. Tohle to byl opravdu jenom základní kámen, vlastně základní dobrodružství. Další už mají víc lokací, víc nepřátel a samozřejmě, když to nebudete hrát v jednom, ale klidio pídio třeba i ve dvou vyšetřovatelích, kteří mezi sebou kooperují a hrajete to v solo a hrajete za dva, tak to jde úplně bez problémů uhrát. To už mám také vyzkoušené. Já jsem si to každopádně chtěl zkusit solo, jakože opravdu solo. Dopadlo to docela dobře, dokud se na mě nevrhli gůlové. To je taky, když si vezmete knížku do boje, kde se používají tesáky. Mějte se hezky, zase někdy na viděnou.